Tak já jsem měl radost dostat pozvání do tohoto pořadu, protože je to pořad, který je vtipný, který je sledovaný a já budu velmi rád, když se budu moct vyjádřit k tomu, co se děje a co považuji za důležité v naší zemi. Předpoklad mám, bavili jsme se, říkal jsem, že bych byl rád, aby zaznělo téma volebního systému, neboli jakým způsobem dostat do řízení společnosti morální lidi, aby jsme konečně mohli začít fungovat, takže to je jedno z téma, který doufám, že se objeví. Já bych se velmi rád zeptal Honzy Krause na to, jakými hodnotami žije a jaké hodnoty považuje za důležité. A věřím, že to je extrémně důležité téma diskuze pro celou naši společnost. Těším se na natáčení. No, cítím se docela v pohodě a těším se, že doufám, že i pro mě to bude zajímavý zážitek.